Tak máme rady na procházce, byli jsme si půjčit pejska v útulku. Zapiš. A jmenuje se, jmenuje se. Byli jsme si půjčit psa v útulku. Bylo jsme nějaké žehadlo a utěrky. A půjčili jsme si takého aktivního. A jmenuje se. Radovan. Radovan, podívej se. On je sladký, kdyby se u něj dopustili. A skáče 3 metry vysoko. Je v Bulharech, je v Bulharech. V útulku, je moc aktivní. Dívejte. Chcete ho, vemte si ho, skáče 3 metry vysoko. No neberte ho, jmenuje se Radovan a je tady už pěknou chvilku.